to běží. Zdravím vás, přátelé Energie s námi. V podstatě dneska bych chtěl zkrátit dveře tak, aby se vešly, protože tím, jak jsme udělali podlahu, tak nám vlastně se zvedla podlaha, tady se zvedla o dost, ale když jsou dveře dobře dělané a nemají jenom ten papun deko, jak se říká, tak vlastně je můžete přiřezávat, až dokud nedojdete třeba až k pantu. Jo? Tady vidíte, že už kus jsem jich přiříz, to už jsme dali do ohýnku, to už jsme spálili. A teď tedy vám ukážu, jak si naměřit, abyste... Já tu ten koberec nechci, takže nebudu měřit, aby to nedřelo koberec, ale budu měřit až od podlahy. Takže si dám vingl v podlaze a kouknu se, kolik tady je. Je tady 18,5, tak zhruba půl centiáku přizvednu, aby ty dveře se na tom pantu hezky otáčely v těch 18, myslím, spodek pantu, tam, kde se to dorazí, na čem to visí. Takže 18 a ty dveře se nám takhle krásně odevřou. Jo? Takže dáme 18. No a jak to provést? Takže podíváme se nejdřív na skladbu těch dveří, to je třeba si zkontrolovat, pokud budete mít nějaký obyčejný, tohle jsou ještě bytelné dveře, které byly dělané do školy tady na Čachrově, takže tady ještě vidíte dřevodeska, pěkné dveře, ale vidíte, že jsem je už uříz a že tady jsme se dostali zrovna do mezi ty loukotě, mezi ty dřevěný ty, ale chybí nám 4 cm, takže a pak už začíná znovu dřevo, takže když to uděláme takhle, a já už to tu samozřejmě mám naměřený, ale říkal jsem si, že byste to možná chtěli vědět, tak těch 18 krásných je tady ta čára a to už, tady máme 3, takže tady už nám začíná zase to dřevo, takže to krásně teď vyjde, když už to zařízneme na konečnou, tak je to úplná pohoda, nádhera, protože v tenhle moment to v podstatě uřízneme zase i s tím dřevem. Takže jakmile takhle si tam prostě s tím vinglem, jak jsem si udělal rovnou čáru. Vingl dám tady při té straně, dám ho, zalícuju vlastně s tím. S těma dveřma, najdu si tu čárku a zalícuju, mám, udělám čáru a pak už vezmu čáru a ne, že vingl dám až sem a protáhnu ji nějak, ale vezmu z poloviny té čáry, vezmu si ten úhel, nebo ano, ten úhel, dotáhnu a pak ještě jednou dotáhnu, takže to nemůžete udělat na konci, protože by vám to, nedělejte to podle škvíry tady, protože nevíte, jak jste řezali předtím, tak opravdu vemte půlku té čáry, co už byla ve vinglu, uděláte čáru, popondáte a doděláte čáru. No a pokud tohle už máte, tak pak už vezmete jenom lištu, takhle tu lištu položíte, tady ta lišta už je hodně prořezaná, ořezaná i dovnitř, takže to uděláte takhle, abyste tu lištu na to položili, vezmete pilku a na té pilce si nastavíte hloubku řezu, aby vám tam zbytečně, tady je opravdu hodně velká síla, to je 4,5 cm, tak já tam dám klidně 50, 55, nechám jí celou, protože ještě něco je silná, tahle ta podložka, v které jedete, to vodítko, to pravítko. Položím, nastavím si vyhazovač pilin, aby to lítalo sem na tu stranu a to pravítko nebo tu vodící lištu si přitlačuju tady v prostředku těch dveří. Teď pojedeme ze střídače, takže pojedeme na sluníčko, abyste se nalekli, zapínám pilu.
Viděli jste, v půlce řezu jsem si přendal ruku sem, protože touhle rukou už přitlačuju na téhle straně a teď tedy potřebuji, aby ta lišta se mi takhle jakoby nesmykla a neudělala mi někde jinde jiný řez. Řez je to docela čistý, i když ta pila už opravdu je tupá hodně. Občas třeba v takovýchhle dveřích můžete vzít i šroub nebo hřebík, že prostě to tam ten truhlář spojoval, ale vidíte, že teď je to super, protože jsme se zpátky dostali, že konec dveří je zacelený i tím spodkem, kdežto tady jsme ho měli takhle. No a tohle už hodíte do kamen, máte zase nějakou energii v kamnech. Co se teď dělo se střídačem? Pokud měl málo ze slunce, tak střídač začal. Ze slunce si bral, protože nám tam pořád ještě běží jeden miner a akumulační kamna, což je kilowata a půl, a tahle pila v podstatě zhruba kilowatu a půl chce. A v ten moment, jestli byly jenom 2 kilowaty ze slunce, tak kilowatu si to muselo vzít z bateriového úložiště a tím pádem se najednou baterie ponižovala z 52,2 na 52,1, 50, jo, a tak dále, a tak dále, a zvládla to a v podstatě zvládla by to asi, ten řez by zvládla asi třeba ještě půl, no to by musela zvládnout víc, jo, 2 hodiny toho řezu by zvládla, to nevím, jestli bych zvládnul já, ale v každém případě takhle nějak jsme teď podřízli ty dveře s tím, že tady máme těch 18 cm, co potřebujeme, tady je doraz toho pantu, od kterého jsme směřili. Vždycky přemýšlejte na to, odkud měříte. Jo, já to tam vezmu takhle zpátky, no a v podstatě my si zabrousíme tu hranku. Já tady do hoblíku bohužel nemám, přátelé, abych vám ukázal, jak vojet tu hranku, tak zatím to, nemám tady baterii, tak zatím to udělám způsobem, že to udělám šmirglem nebo brusným papírem. Vy možná ten pojem šmirgl už úplně znát nebudete, ale za nás se běžně používal a možná, že ho používáte dodnes, používejte staré věci. Jak se to všechno teď jako přeangličtinuje a je to takový do té fáze, že ty mladoši už chápuje. Jedou z těch anglických frází, tak já bych chtěl právě, aby ten náš kanál se zachoval takovou tou, já nevím, jestli to bude říct staročeštinou, nebo takovou tou naší selskočeštinou, aby jsme tady po sobě taky něco nechali. Na 45, ne takhle, ale na 45 stupňů krásně srazíme těm dveřím tu hranu, tak aby se úplně skvěle dali zavírat a nemuseli jsme si zavřít třísku, nemuseli jsme si zakousnout koberec a podobně. No, takže tímhle způsobem takhle krásně jste schopný zabrousit dveře. Než je tam dáte, namažte panty, tady jsou namazaný dost. Už jsem mazal před tím prvním řezem. Ať je nesundáváte znovu, namažete hezky pantíky, do těch dírek tam dáte takhle vazelínu, nebo sádlo, jestli máte doma sádlo, nebo cokoliv, olej, stolní, ženský to nemají moc rádi, vezmete ty na čištění uší, nalejete si to někam do víčka, nebo tak, a můžete potřít i ten toho samce, ten čep, co je, přijdeme si tam k němu, co je na těch dveřích, jo? Takže všechno tohleto lze, přátelé, a nemusíte běžet pro zvlášť pro vazelínu někam, ops, děkuju, někam do toho do obchodu, protože takové sádlo z prasátka nebo olej stolní, tak vám bohatě postačí k tomu, abyste pak vzali tu štětičku a mažete samozřejmě
pokud si vezmete jenom flašku s olejem, namočíte poprvé, namažete a když namáčíte podruhé, tak už dáváte ten bordel z těch dveří, už dáváte do toho oleje a ta ženská z vás bude mít obrovskou radost, mám vyzkoušeno, takže prosím vás přemýšlejte, nalejte si to do víčka od piva, pokud nepijete pivo, nemusíte se to notně učit, tak si to nalejte do víčka od limonády a můžete potom celý to víčko vzít a hodit ho do plastů, ale odlili jste si a ten olej vracíte té partnerce na to smažení těch řízečků na Vánoce, těch rybiček a vy už se těšíte? Určitě, myslím, že se těšíte. Ale notně nemusíte mít rybu, že jo, můžete si dát, co potřebujete, co uznáte za vhodný. Já si myslím, že ano, je symboly, jsou to nějaký, ale jsme ve svobodné zemi a jestli někdo má spíš víc chuť na něco jiného, udělá si smažák k Vánocům, tak je to jeho věc a je to super, že se tak rozhodl, protože je svobodný. Tak nebudu zase zasahovat do jiných extrémů. Takže to krásně ofouknete. No a teď jsme dveře připravili na to, aby jsme je mohli nasadit. Klíč k tomu nemám, to nevadí, ale uvidíme. Uvidíme, jak se nám to povedlo. Tak, drapnem dveře. Jsou to opravdu bytelné dveře, mají pěknou váhu. Je to vlastně jako ten solární panel, takže si myslím, že klidně můžou mít těch úžasných 25 kg. A já už tady nechci našlapat na ty podlahovky, tak jestli mi dovolíte, já se takhle zuju. A vidíte, tady jsem nahoře dělal ještě věci k tomu. A nesmíte si zazdít dveře tak, abyste je pak třeba nemohli vysadit. Takže na to opravdu dávejte velkýho majzl. Myslím tím jako pozor, ale myslím si, že mě rozumíte. A podlaha tam byla trošku přizvedlá, ale tady to jde. Takže teď jedině ještě, co se nám stalo s klikou, ale jinak jsme to zařízli dobře. Tady trochu to dře, protože je přizvedlá podlaha, ale na to, proč to potřebujeme, je to paráda. Jo? Takže věřte, že tady je vlhčejc, není to jako u vás doma, že by vám to na jedné straně dřelo, na druhé ne, ale věřte, že tady je vlhčejc a trošku ty podlahovky, tím jak jsem tady ještě neměl i ty dveře, tak oni jako navlhnou. Jo? A můžou se malinko zvedat. Podlaháři by mi řekli, no naval si tam rychle dva šrouby, nebo se ti to skroutí, nedovol tý podlaze kroutit. Já úplně toho zastáncem nejsem, tam dávat dva šrouby, ale uvidím, když se to nějak chtělo kroutit moc, tak je tam dát budu muset, to jako s těma palubkama, taky jsem tu dával jenom jednu. A takhle to je s tím Jindřichem pořád dokola. Rebelem. Ne repelent, ale rebelem. Tak a teď vidíte, že nám dveře nedoléhají a nezavírají se. Jinak, když by se zavřely, tak je to nádhera. Tady už myška neproklouzne. Podařilo se to skvěle. Bezvadně. Když dá potom prach, budou tady pokračovat vlastně schody. Tak vlastně teď nám to nejde dovřít a my se musíme podívat, proč to tak je. Může to být kvůli té výšce toho zámku, a nebo že nám tenhle plech je moc blízko sem. Takže výška zámku je, myslím si, celkem i v pořádku. Je to, myslím, že takový milimetr tam má. Zkusím se na ně pověsit, že svěsím. A tak to bylo výškou zámku. Všimli jste si? Takže jedu, zavírám, přitlačuju.